Takže ahoj, mě už asi znáte. Já jsem Sisi a viděli jste díl Útěk před vlkama. Jo, bylo to hodně děsivé, jo. Ale dneska nebude díl o žádných vlkách ani o ničem jiným takovýmhle docela nudným. Dneska si spolu budeme najít pro mě domeček, protože já nemám zatím kde bydlet. A tady někde venku by jsem si chtěla najít krásný domeček, takže mi pojďte pomoct. Dobrá, tady se mi žít úplně nechce. Pomoc, to křiví mě chytí. Tady je to jako celkem pěkné na dřevíčku tady, ale je to tvrdý, ještě si bojím, že tady bude nějaký pavouk. Tady přece nemůžu celý můj život přebývat. No, žádná skrýš. Ještě by jsem smokla. Nebo by dokonce sněžilo. Co to sakra je? Šmarja pano, na stromě bych akorát spadla. A sem se mi ani nechce lézt, však by mě to popíchalo. Já už jsem tak zoufalá, nikde není žádné krásné místo, kde bych se ukryla, nebo kde bych se schovávala. Celou dobu přebývám v nějakých keřích. Ale prostě to není vončo, potřebuji se někde usídlit, dát si tam všechny moje věci a aby to bylo skryté, aby mi tam někdo nemohl, někdo mi nemohl nic ukrást. Ale tady v přírodě moc někdo krást nemůže, jelikož tu moc někdo není. Šmarja, teď jsem, kde jsem začala. Já opravdu už nevím, kam se mnou. Do budky pro ptáky se mi nechce, chytím tam akorát nějakou blechu, fuj tajbl. Tady je to ale opravdová parádička. No, je to tu moc krásné. Hlína, měkká podesílka, krásný strom a je to i pod střechou, hele. Tady je strom. Ahoj, tak ty si už myslíš, že je tady to konec videa? To si ale myslíš špatně. Přece moje videa netrvají jenom 2,5 minuty. To je blbost, ne? Tak něco uděláme, něco podnikneme, tak to vymysli. No a pak jsem tam prostě tu hlavu strčila. No a ono mi to nic neudělalo. Ahoj. Jo, vidíte, našla jsem si tady kámošku, Kate. Přijela se za mnou podívat. Říká, že jsem obdivuhodná, že žiju v přírodě. No, ona není obdivuhodná, žije v bytě s telkou. Já telku nemám, jídlo si scháním v lese a lovím, jsem lovecká kráva. Pane bože, já bych na tomhle neusla. Zbuď se ty jedna. Božínku, byli byste snad tady takhle venku? Já bych to asi nepřežila. Tak schválně. No, hele, ty, diváku, já tě vidím. Pěkný tričko. No, v každém případě. Teď konc tohleto video můžeš sdílet se svým kamarádem. Pošli mu ho. Chci na tomhle videu vidět spoustu lajků a chci vidět přibírání odběratelů. Chápete to? Jo. A kvůli tomu, že tam nebylo furt tolik lajků na tom videu, jak jsem říkala, že bude nějaká nová edice na jednom videu. Tak není, protože jste se nezapojili, nelajkovali jste. Tak pak kdo vám má tvořit videa? No, hele, kamaráde. Teďka tam dej lajky a dej tam i nějaký odběr. Pošli to svýmu kamarádovi nebo kamarádce a ten ať to pošle dál. A dál a posílejte to dál, ať se tohle video dostane všude, kde chci. A teď jdu zbudit tu hnusnou krávu, která žije v přírodě. Hej ty! Já zdrám, tady to nemá cenu. V přírodě je humus. No, hele, tak pokud ti 5 minut ještě nestačí, já pro tebe něco udělám, ale už prosím tě mi řekni,
Co bys teda chtěla? Chceš ukázat snad oblohu? Fajn, tak já ti ukážu. To si přesně potřeboval vědět. Řekla jsem potřeboval a potřebovala. Prostě já nevím, jestli jsi kluk nebo holka. Myslím si, že na moje videa spíš koukají holky. A tak co já vím, že jo? Já nevím, kdo na mě kouká. No, takže si teďka viděl nebo viděla oblohu. Co bych chceš ještě vědět? Neukážu ti ale, kde bydlím. To je jenom moje. No, v každém případě. Takže teďka se spolu budeme projít po travičce krásně. Hele, já vím, že možná příroda není nic pro tebe. Jo, ale poslouchej ty ptáky. Já nevím, jestli to je slyšet do toho videa. Pak se na to podívám. Ale opravdu je to nádhera. Myslím, tady to. Proto žiju v přírodě. Proto. Slíbila jsem ti, že ti ukážu trávu. Tak tady máš tu i napadaný listy, když je únor, ale ta tráva je dost hnusná takhle v zimě vždycky. Takže jakoby tady moc není nic k vidění, ale prostě tráva, chtěli jste ji vidět.